vůně benzínu. To je vůně dálek, náhodných setkání, podivuhodných dobrodružství. Pevný, ale silný vůz, spolehlivě ošetřený v jednom z našich nesčetných autoservisů, neslyšně klouže po hladké ploše dálnic, pečlivě udržovaných cestářem Josefem Kutilem. Před námi je nekonečná, ničím nespoutaná volnost. Morfium. Přivoníš a propadneš. V každém motoristovi je kus snílka a kus dobrodruha, ať jezdí s autobusem nebo na mopedu. Seznámení s nimi je jistě poučné, zvlášť když to vezme do rukou správný člověk. Vítám vás, pane režisére. Dobrý den. Dobrý den. Buďte ve starosti. Je jenom kontrola. Ano, to s Mařenkou jsme domluven. Dobrý den. Slečna, slečna Cerunka? Ne, to je jenom Eliška. No tak hlavně, aby se to paní nedověděla. Buďte pestalsky, všecko je to v tom nejlepší. Co vám to tady tak vrčí? Jo, to je skrytá kamera. No nikdo se nic nedoví. Štercl to tedy bere do rukou a my se s kamerou skryjeme a budeme pozorovat, co se bude dít. Šup, šup. Konstatujme ale ještě letmo, že při stavbě stanice nebylo zničeno její okolí v okruhu 5 kilometrů, jak je naším národním zvykem. A že tu dokonce nechali stát původní strom a na stromě původní obrázek. Tak kolik toho dostanete, pane řídící? Dobrý den. Ježiš, Tercu. Vám zdraví, dobrý den. Daleko? Do Jičína. Ježišmarja, s takovýmhle nákladem. Do Jičína. Ano. Tak kolik? 20. 20. No, dobrý jsou. Abych jel ještě dál. Jen nelžete. Ne. No jo, no já si tady dělám takovou brigádičku, víte, no. Tak kvůli posudku člověk musí myslet na mafiu. No tak, taky. Že vy nás někam točíte? Cože? Pro Krista pána, dejte mi ten benzín, já se stydím. Jen to klidně otevřte. Já dám ruce do kapes, trestaný jsem ještě nebyl. No jo. No já porád, proč máte tak velký auťák? Vy tady máte taky tu umělou líheň. Dostanete na Zaroši. Celá drůbežárna na pochodu. Ježíš, to je přece Štercl. Tak nepoznání. Já jsem vás taky ale nepoznal. Celý kurník v pohybu. To znáte tu anekdotu s tím přejetým kohoutem? Neznám, to byste mě mohl říct, abych nějakou věděl. Jak přijel ten automobilista... Pojďte sem, pojďte ven. Jak přijel ten automobilista toho kohouta a povídá, Ježišmarja, udělal jsem vám škodu, co bych vám mohl za to... On povídá, víte co, vlezte si do kurníka. Dobrá, víte. To už je definitivní konec. To vám tam... To už je definitivní. Co vám tam prsknu? 20. 20 obyčejnýho. Pozvěkněte, po tomhle zážitku nechtěl byste něco ostřejšího? No, skoro. Pojďte, já vám to tam naleju. Si odskáčete.
nám to tady nepodmítněte. Nazdar, no, konečně pořád vozidlo. To by byl satirický prostředek, máš to, když někde rejpne, to už je někde zná. Počkaj! Příbrami. Příbrami? No, my tady děláme v Žamberku. A kde rejpáte? Tady králíka. Já jenom, že vidím tenhle ten klobouček, já myslím, že je to nevady. A co, že nerejpáte doma, že by nebylo do čeho? Ale jo, rejpa by se dalo. Ale pozor, konstruktivně. No, takováhle teplá žíce do žaludku, to už něco vydá. No jo. No tak takovýhle dvou takty se mi tady u pumpy nezastaví. To jsem celý já. Neviděl jste ještě auto? Jo, tohle je auto, ale toho máte zapakovan vevnitř. To je na letní byt, nebo evakuujete? Tepak. Já na to tak koukám. To jenom na chatu. Jo, na chatičku, to ale pořád. A ještě ne, teprve bude. No jo, já myslel, že jste na útěku před zuřící Milešovkou. Že by. No. Tak co to bude? 5 litrů. Ověče, co tu děláš? Těmu Vašku! Poklona, snad si se nedal do benzínu. Jo, no tak co se dá dělat? Je to rozumnější. No, rozumnější. A hlavně je přitom víc srandy. No jo, no, počkej, upadla ti ta lepka. To ví život. To je škola. Satyře nejde do čeho píchnu, tak jsem se dal na tohleto. No jo, ale to budou mít o tebe ještě větší zájem. Dobrý den. Dovolte, abych vám blahopřál jako dnešnímu stému odběrateli naší benzínové oázy. Jako malou pozornost přijměte tento chutný mlsek, vyroben z tuzemských živin našimi pracujícími. Prosím. Je to pro povzbuzení cestovního ruchu na našich silnicích. Děkuji. No. Jo, jo, píčku, prosím. No jo, ale jaká kam... Ale to... Kdyby vám bylo divno, o co jde, jetina povíčku. Dostanete? 22. Si to znamenám. 22. Účel spotřeby. Jízda. Jízda. Cíl cesty. Brno. Brno. Narozen kdy, kde, proč? Nač to potřebujete? Neví. Náboženství. Mohamedán. Nenech se od něho balamutit, dítě to šterce. Povolání pana otce. Filmař. Řekni, že je filmař. Filmař. Pan otec filmuje. Očkován? Nebyl. Nebyl. Nemocen také ne. Člen masové organizace? ČSM. ČSM přestárlý. Přestárlý svazák. Máte potvrzení? Nemám. Hlášeno na UPRSK? Na úprt hlášen? Ne. Není, dobře. Takže abyste se nedivili, máme své směrnice, všecko musí být v knihách. Prosím, Mařenko, nalijte nám to. Prosím. Dobrý den, pánové. Dobrý den. Jaké máte přání, soudruhu? 20 speciál. 20 speciál. Já sám. No, do takový lovozu nemůže přeci nalívat benzín každý, že jo? Jo. 20 speciálek. Člověk nezná její kádrovej profil. Soudruh náměstek Žáno. Zdravíčko, tak co to bude? Nafta. Nafta.
No jo. No, co to vezete? Odstav by nic. Ne, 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 odstav by nic. Jenom vodlitky. Škoda, no. Já bych potřeboval něco přehodit. Nemáte náhodou pitlíček cementu nebo párci, ale nic takového. Ale kde pak? Nic se nevyskytuje. Ne, ne. To je škoda, si totiž trochu rychtu bytový jádro, tak jsem si myslel, že bychom to dali dohromady. Tak, jo. Škoda, no. Víte, ono se to totiž nesmí. Paneláček z dřeva byl taky ne, víte co? Cože skáníte? Materiál nebo co? Jaký panel z dřeva byl, taky nic takovýho nemáte, co? A na co? Moje si vymyslela chatičku, no tak to víte, taky chce do přírody mezi lidi, no tak já. No, nedá se nic dělat, no. Dobrý den. No prosím, to je služba zákazníkům. Je to vzorová pumpa, vzorové čerpadlo, všecko perfektně, prosím, reflektory, čísílko, no. Bude libo malé občerstvení. Děkujem. Bude libo malé občerstvení. Ale ne, děkujem. Zákazník musí dostat své, prosím. Ale Ježíši, lidi, musíme domů k obědu. No, tak ještě mi to moc nejde, no, to má čas, prosím, to si vyřídíme potom, to má, jen klid, prosím, to má čas. To je nějaká vjunda, že jo? No, ještě bych ovšem upozornil, prosím, na špatný stav vozovky, máme tady pár lavorů před obcí, pár umývadel před obcí, jenom tak zvící Spartak, aby si tam nespad, radši si to přeneste přes vozovku, páč, jistota, jistota. Já bych vypil. Dvě koruny, jo? To, ale prosím, ale no tak, jo. No, je, to. No. Dejte to sem. Jedno. Tohle bysme mohli... Vy to nevypiješ. To vám opravdu vřele doporučit, to si pochutnáte. Vypijem všechno, jako viní. No. A pěkně. Tě pána přejedeme. Ještě byste tady měli dělat no. Cukru. Jako z cukru. Jakýkoliv cukru. Moment. No, tak. Je to taky vzorová pumpa, někde se začít musí, ano. Někde se začít musí. No. To dobrý, no. Mi piju to. Nenechá nám ani ňo. Tak. Všechno bude v tom nejlepším pořádku. Děkujem. Všechno v pořádku. Šťastnou cestu. Mařenko padla, končíme, zavíráme, přesně sice neplatí, to víte, je to nařízení zhora, to se nedá nic dělat. Je co? Tak mi ještě načepujete. Cože? Že mi ještě načepujete. Podívejte se, nejbližší pumpa je 600-700 kilometrů, jsme jenom lidi. Šťastnou cestu. Padla, tak padla. My jsme raději po anglicku, než tu opravdu jedna padne. Je před námi zase nekonečný pás silnice, pečlivě udržovaný cestářem Josefem Kutilem. Jsou před námi nová dobrodružství, lákavá vůně dálek a ničím nespoutaná volnost.